Významné je, že těmito místy procházela akce Hřebenovka, při které s kamarády už od roku 1982 obcházíme po červené značce celou republiku. Červené značce říkáme, dneska už ani pořádně nevím proč, máma. A já ji teď musím pozdravit, protože jinak by se hluboce urazila. Ahoj, mami. Veselý výlet. Hezký. Pojďte, jdeme. Pojď. Tak už to vypni. No.